Ne každému se poštěstí v životě mít práci jako svého velkého koně. Ne koníčka, ale jako velkého koně. A to mě se poštěstilo, takže za to jsem nesmírně rád. Spolupracovalo se mi se spoustou skvělých lidí, výborně, a musím jim touhle cestou poděkovat. Taky jsem byl rád, že jsem mohl dělat práci, která není stereotypní. Jsou tady prvky kreativity, práce s lidmi. Takže to jsou, co mi to dalo a za co jsem byl rád. Nevzalo mi to vůbec nic, pouze mě to trošičku, ale to bylo mé rozhodnutí, jsem obětoval volný čas rodiny, jsem věnoval ve prospěch profesionálních hasičů, potom dobrovolným hasičům a ten zbytek, co zbyl, naštěstí s pochopením a podporou mé rodiny rodině.